To musí přestat. Kdyby si souhlasil se schůzkou, nevolala bych. Už ti to došlo, je konec, mezi náma nic není. To mi chceš říct, že jsi se pobavil a teď chceš klid? Proč to děláš? Co dělám? Potřebuješ se léčit. Já vím, co potřebuješ. Pár facek. Proč jsi tak zlej? Nejsem tvůj nepřítel. Jo, a proč mi ubližuješ? Neubližuju tě, miluju tě. Cože mě? Miluju tě. Ani mě neznáš. Jak to můžeš říct? Alex, prožili jsme spolu víkend, to je všechno. Zůstá si i další noc, musíš mě mít rád. Protože jsi mě vyvedla z míry, Ježíši, proč si hned všechno takhle vysvětluješ? Nemůžeš to snad pochopit, mám vztah s někým jiným. Jsem opravdu šťastný. Jsem. Dokonale kompletní myšlenka. A se mnou si teda dělal co? Chceš rozebírat naše milostné záležitosti? Jsem tě hodná. V pondělí jsem byla u doktora. Tady je moje karta. Ty jsi... Nebrala prášky? Ne. Loni jsem potratila. Myslela jsem, že už neotěhotním. Jak víš, že je to moje? Protože nechrápu, kde s kým. Tohle musí přestat. Kdybys byl souhlasil, že se budeme vídat, nevolala bych. Co pak to nechápeš? Je konec. Mezi námi už nic není. Takže jsi pobavil a ty chceš dál vést klidný život? Ha. Proč to děláš? Dělám co? Potřebuješ pomoc. Neříkej mi, co potřebuješ. Potřebuješ cokaře. Proč jsi tak nepříjemný? Nejsem tvůj nepřítel. Tak proč se mi snažíš ublížit? Nesnažím se ti ublížit, Dane, miluju tě. Cože mě? Miluju. Ani mě neznáš. Jak to můžeš říct? Alex, strávili jsme spolu víkend, to je vše. Zůstal jsi i druhou noc, takže mě máš aspoň trochu rád. Protože jsem měl o tebe starost. Pane Bože, proč za vším něco hledáš? Co pak nechápeš, že mám vážný vztah s někým jiným a že jsem s ní šťastný? Vážný znamená úplný. Když je tvůj život skutečně úplný, tak proč jsi trávil čas se mnou? O tom chceš mluvit? O naší imaginární milostné avantíze? V pondělí jsem byla u gynekologa. Tady je vizitka. Můžeš mu zavolat. Ty nic... Jestli něco beru? Ne. V loni jsem dost ošklivě potratila. Myslela jsem, že nemůžu otěhotnět. Jak víš, že je moje? Protože nespím s každým.